Václav Michalský, Chrám smíření, část druhá, kapitola 17. Jachtu Niko řídil z Bizerty do Marseille mechanik Ivan Pavlovič Gruněnkov. Občas u ukormidla vystřídala Maria nebo Antoine. Antoine byl hrdinou od Verdunu. V armádě ho znali a věděli o něm. V těch prosincových dnech roku 1941, když byla pozice Francouzů celkově žalostná, vzpomínky na národní důstojnost se oživovaly den ode dne. Takže vyhnout se službě novému náčelnictvu se pro Antoana ukázalo daleko jednodušší, než předpokládal. Chápu, řekl s pochopením generál jmenovaný maršálem Peténem, když podepisoval jeho žádost o uvolnění ze služby. Zvedl se za stolem a podal Antoanovi ruku. Přeji vám hodně štěstí. A v jeho očích se blýskla závist. Na moři několikrát viděli periskopy německých ponorek. Plavou, mrchy! Vyprovázeně pohledem jednu z nich, řekl zamračeně Ivan Pavlovič, plavou si tu jako u sebe doma. Maria stála vedle něj, ale nepovažovala za možné vstoupit do rozhovoru. O čem bychom měli mluvit? O své bezmoci? Němci ovládli velkou část Středozemního moře, ale Moskva zatím nepadla a zdálo se, že to dopadlo tak, že Hitlerův rozkaz Kreml musí být vyhozen do povětří, stejně zůstane na papíře. Ano, osamocené části 258. pěchotní divize se probily na předměstí Moskvy, dokonce viděli Kreml v dalekohledu. A nejen oni, druhá divize tankové skupiny generála Hoepnera také uviděla kremelské věže, ale ne na dlouho. Už v noci z 5. na 6. prosince německé velení zahájilo totální ústup a začalo být jasné, že německý voják se může projít po ulicích Moskvy jen jako zajatec. Ve vysílání z Londýna, které Maria s Antoanem na moři poslouchali, generál de Gaulle řekl, německý útok na Moskvu selhal a nyní může spatřit Kreml jen zajatý německý voják. A ještě mluvil o tom, že by si němečtí velitelé, kteří bojují v Rusku, měli před spaním číst Kulenkůra. Vypadá to, jako kdyby měl de Gaulle věšteckou kouli. Mnoho let po válce Maria Alexandrovna četla ve slavných denících německého frontového generála Blumentritta, který se přímo boju o Moskvu účastnil. Naši generálové si pamatovali, co se stalo s Napoleonovou armádou. Hodně z nich si začalo číst pochmurné vzpomínky francouzského velvyslance Kulenkůra na rok 1812. Poznámka pod čarou Armand Augustin Louis de Kulenkůr 1772 až 1827 byl před válkou v letech 1807 až 11 francouzským velvyslancem v Rusku a měl představu o Rusku a Rusech takzvaně z první ruky. Vášnivě Napoleona odrazoval od pochodu do Ruska, přestože byl během války v jeho družině a zachoval mu navždy věrnost. Kulenkůrovy memoáry Napoleonův pochod do Ruska jsou jedním z nejdůležitějších svědectví této války. Konec poznámky pod čarou. Tyto memoáry působily v těch kritických dnech roku 1941 mučivě. Mám dosud před sebou velitele 4. armády, generál feldmaršála Krugeho, jak obtížně vytahoval nohy z bahna, když šel po dvoře k sobě na velení, dlouho stál před mapou s Kulenkůrovou knihou v ruce. A tak to bylo den po dni. Za mnoho let po válce ve sníženém přízemí kostela Vzkříšení Krista si Maria Alexandrovna nejednou ve svých vzpomínkách prohlížela divadlo válečných událostí od Moskvy do Libijské pouště a přemýšlela o tom, jak z různých událostí vznikalo hnutí k velkému vítězství, ke kterému i ona přispěla svou špetkou do mlýna. Když za měsíc připlula Maria na jachtě Nicole do Marseille na kontrolu zadané práce, Nicole nepoznala. Na prahu domu ji přivítala drobná vysušená stařenka s prázdným pohledem v očích, které byly dříve tmavě hnědé a zářily. Nicole přivítala Mariu lhostejně a odmítla ji vzít sebou na hřbitov. Za to Claudine
byla neuvěřitelně spokojená s hrabuldím, které jí přivezla, a svůj malinký zelený kastrůlek dokonce z radosti políbila. Po příjezdu do Marseille Ivan Pavlovič zabíjel čest na jachtě a Maria s Antoánem se ubytovali u Nikol. Když první den sebou Nikol nevzala Mariu na hřbitov, ta pochopila, že Nikoliny povahové a charakterové změny nejsou dlouhodobé, ale trvalé. Tím, že jsou navždy, je potřeba brát Nikol takovou, jaká je, a nepokoušet se ji rozveselovat nebo odvracet její pozornost. Se ztrátou Charlese ji usmíří jen hrob. Nikol chodila na hřbitov každý den a pokaždé se na jeho hrobě modlila, aby ji pán vyslyšel a zbavil jeho z nesmyslného života a spojil s Charlesem. Jako věřící člověk považovala za nemožné vztáhnout na sebe ruku. Žádost doktora Françoise o odchodové služby byla novým velením zamítnuta. V hlášení, které Maria přivezla, se doktorovi ukládalo dostavit se na místo služby hned po Vánocích, to jest do konce roku 1941. Přesné datum nebylo stanoveno, jelikož si byli vědomi složitosti zpáteční cesty a jachta Nikol nebyla brána v potaz. Dokonce i podle stylu tohoto hlášení bylo lze pochopit, jak upadla disciplína ve francouzské armádě, která je pod kontrolou maršála Peténa a jak je v ní vše vrtkavé. Maria přemýšlela, že hlášení doktora zklame, ale ten se z něj tak nepřístojně radoval, že i Claudine pocítila, jakých má její muž Nikol plné zuby. Když Claudine viděla, jak její Francois nečekané radosti omládl, zčervenala, rychle se otočila a odešla do kuchyně. Za to doktor byl tak šťastný, že dokonce do erárního papíru crnkl úplně přesně tak jako Claudine do svého zeleného kastrůlku, ve kterém se tak dobře nahřívají papiloty. Nikol si lhostejně poslechla Marin referát o stavu finančních a majetkových záležitostí padlého muže a o jejich vlastních možnostech a z ničeho nic pronesla dlouhou řeč. Charles ti důvěřoval. Dělej se vším tím majetkem, co uznáš za vhodné. A až si mne vezme pán k sobě, postav nám s Charlesem pomník, společný. Ostatní mě nezajímá. No, a Klody nenech na ulici, sice je to slepice, ale je naše. Nikol vytáhla z elegantního, perletí inkrustovaného pouzdra malou cigaretku, zapálila si zapalovačem zdobeným stejnou perletí, jako bylo pouzdro. Ani tuhle krabičku, ani zapalovač Maria nikdy předtím neviděla. A Nikol dříve fakticky nekouřila. Jen nikdy, aby netrhala partu. Moc kouříš, řekla Maria. Ano, to je dobře. S cigaretami je to tak nějak lepší. Nikol, ty nechápeš, jakým majetkem disponuješ? Mně je všechno jedno. Nikol, nejen ty sama, ale všichni jsme v rukou božích. Musíme dát dohromady co nejvíce záruk. Nepotřebuji žádné záruky. Ale já je potřebuji pro tebe. Dávám dohromady soubor protidokumentů, doplňujících tvoji generální plnou moc, přivezu notáře a všechno potvrdíme. A pak přivezu jiného notáře, například z Arl, a uděláme kopie dokumentů. Válka je válka. Teď jsou nemovitosti za babku, tak něco na tvoje jméno nakoupím. Ne. Proč? Nakupuj si je na svoje. Jak řekneš, ale proč? Nikol hostejně pokrčila rameny. Bože, jak pohubla, kost a kůže. A i kosti se jí zmenšily. Jak teď pokrčila rameny? Vždyť to nejsou ramena, ale ramínka desetileté holčičky. Opravdu může člověk takhle vysychat? No to znamená, že usychá. Nikol, a chceš, koupím ti vinice, jako měl tvůj otec? Neočekávaně se zeptala Maria pro sebe. Dobře, kup je. A pak ještě nezapomeň koupit starého vola a dvou kolách na hovna, jako to měl můj druhý tatínek. Okamžitě parírovala Nikol a její chraplavý, bezbarvý hlas se dokonce naplnil něčím, co připomínalo životní sílu. Ještě není vše ztraceno, ještě se dá dohromady. Zaradovala se Maria. Dej bože, dej bože.
Nikol, miluji tě. Maria přítelkyni objala a pocítila celým tělem, jak je malinká, téměř nehmotná. Ty nás tu necháš? Uhýbajíc, zeptala se Nikol. Uteči s Antoinem do války? Prázdné Nikoliny oči se na chvilku zableskly čistým světlem a bledá dětská závist ozářila svraštilou tvářičku staré ženy. Konec 17. kapitoly.